Sponzorem tohoto dílu EasyCastu je Velo. Děkujeme. A vy se připravte, protože začínáme za 3, 2, 1, už jsme začali. A aktivní modelka tam ti ještě můžeme jako brát. Asi ne, viď? Teďka tak schodila. Nevím, hele. Já si myslím, že je dobrý modelek mít ten mozek na to v nějaký čas jako odejít a jako jo, můžu třeba předvádět, nevím co, kabáty. Roláky, tepláky. Tepláky a nevím, hrnce. Ale... hele, modelka už asi ne, já myslím, že modeling v dnešní době už hlavně v Čechách vůbec není. Čím to je? Myslím, že je to, jak teď tím stavem, jaký okolo nás je, tak je to tím, že už se všechno dělá online, nebo žádný přehlídky, jako, že by šla, a to teda ani já už jsem nepředváděla v kotvě, jo, jak tam dřív pejvávalo. Já jsem třeba začínala tady kousek od tebe, v tom, jak tam jsou kolotoče, Julda Fulda. Ježíš, já jsem náplava z Hradce Králové, já se moc omlouvám. Tak Julda Fulda, víš, kde je? Ne. Matějská pouť. Jo. Tak tam já jsem začínala s modelingem ve 12 letech. Jsem předváděla v dětském, tam byl takový jako dětský koutek a tam jsem každou sobotu předváděla svatební šaty. Takže tohle dětský jsem... koutek a svatební šaty, jak to jde dohromady? No, protože jsme prodali jako princezny. Mhm. Víš? Kolik ti bylo? 12. Já jsem ve 13 letech už odjela sama do Milána. Já jsem jako poměrně ten modeling jako dělala. Jako na dovču? No, na dovču do agentury s kufrem sama. Mě máma takhle posadila na autobus a já jsem vlastně do 17, do 18 jsem jako docela procestovala svět s tím modelingem. A mě se vždycky stejskalo po mámě, takže jsem se jako vracela domů. Takže modelka už nejsem, tečka. Zajímalo by mě, vůbec my v Hradci vůbec nevíme, co je modeling, že? Ale zajímalo by mě, jaký modelky ty respektuješ, kdybys mi měla říct pár men, který opravdu jako uspěli ve světě a navíc jsou jako fan ženský, skoro, že bys třeba řekla, že jsou, nevím, ne tvý vzory, ale... Jako v české? Klidně řekni, že žádná, jo? Jo, ale no jako... tak Tereza Maxová, Eva Hercigová, jako tyhle, ale... Jako... Podle čeho se to pozná, prosím tě? No tak zaprvé jsou krásný doteď, což mi přijde super, že ženská prostě, já nevím, může být Tereza Maxový 50? Možná jo. Tak prostě doteď vypadají tak, že jako strčejí do kapsy každou. Jo. Takže to asi, pak to jak jedna, jak mluvěj, tohle Alenou Šeredovou, s tou jsem se jako i několikrát v agentuře potkala a ta vždycky byla taková, teda taky taková jako střeštěná, taky hodně energická a taky jako dokázala spoustu věcí, takže asi tyhle tři. Ale že jako, že to jsou, a co ti nějak imponuje, že to jsou jako dámy? Nebo... To jsou dámy, to jsou persony a že prostě z nich něco vyzařuje. Nějaká, já nevím, třeba jako nastupující generace, koho by si třeba člověk tady mohl začít všímat, kdo by mohl mít ten potenciál. Já když to řeknu možná od Alberta Černýho, co tak jako úplně po povrchu sleduju tenhle ten biznis, tak tu Báru Podzimkovou? Bára Podzimková. Hele, já úplně upřímně nevím, já to nějak nesleduju. A to, nikdy tě to nějak jako aktivně nezajímal tenhle ten svět? Nikdy jako modelink. Mě zajímalo to, jako, že když jsem byla v Miláně, tak jako jo, tam jsem tomu propadala, kupovala si ty časopisy a prohlížela si to. Ale tak mě to jako nikdy nezajímalo. Třiž ty modelky, jako je hezký, jako ty, a nemusíš sledovat, je hezký, co mají na sobě, ale jako většina názorů těhle holek, jako to, tak jako prohlížet v tom časopisu, super. Jo. Okay. A teď nemám, nevím. Dobrý. A sama za sebe ty jsi taky párkrát určitě jakoby vycestovala na nějaký, co byl tvůj největší jako modelkovský highlight? Jsi v Miami jsem fotila něco pro Chanel. Mm-hmm. Jak jsi k tomu dostala? Já jsem tam bydlela 2 měsíce v Miami v agentuře a tam chodíš na castingy a když tě vyberou, tak máš tu práci. Kolik? Baťuškem chodíš a... Nekecej. No. To je tvrdý chleba docela, ne? No tak nejtvrdší to bylo v tom Miláně, kdy fakt těch 13 jsem přijela na to nádraží, tam mě... vyzvedl řidič agentury, jako přenádherný kluk, asi jsem, mi přijde, jsem nikdy v životě hezčího neviděla, protože těch 13 ti to přijde skutečně. Doteď možná. Ano. Měl cabrio, do toho dal ten můj kufr a já říkám, tak ty vole, teď jako začíná ten život. Přivezl mě do té agentury. Fakt měl cabrio? Jo, měl cabrio, do toho dal ten můj kufr, asi jedním prstem ho tam takhle jako položil. A já opět těch 13 ještě zastavil, koupil mi kafe a já, wow, no tak to je konec. Kafe, jasně, to miluje. Piju. Vůbec jsem nepila, jsem největší na ty kafe, že jo. Ale dala jsi s předním, vynikající a ristreta miluju.
Přišla jsem do té agentury a říkala jsem si, jo, tak teď už opravdu budu jako, jenom jako, nevím, někde asi ležet a fotit se a malovat se. Tam mi dali mapu, klíče od apartmánu a už mě tím kufrem poslali hezkým metříčkem, dali mi soupis castingu a takhle to chodí, jakože každý ráno mi tam přišlo 15 adres a ty jdeš s tím bukem, který má, nevím, 10 kilo, ne, to kecám, třeba 5, máš baťušku, ten buk, ty jehly. Svačinu. Svačinu ne, protože nesmíš rád, abys nebyl tlustej. A chodíš po těch konkurzách, na každém čekáš prostě 2 hodiny, takhle jako dalších prostě 60 holek z celého světa, co 60, stovky a z toho ti možná vyjde jedna práce. Tak tohle jako ty začátky jsou pak brutální, takže to pak, když jsem jako... Metrem ve 13 letech, sama. 15 adres, sama si směla poradit. Tenkrát nebyly GPSky, navigace ne, v telefonu, mapa. Nebyly prostě. Myslím, mapy papírový. A to si pak šel po ulici a běžel se k tomu místu, tomu castingu a tam najednou takhle se všech těch ulic tam začaly chodit ty vysoký holky s těmi baťohama. Mám pocit, že přehořívá, jdu správným směrem. Jo. Ty blá, tak to je teda hodně jako vydřená věc, to asi spousta lidí nevidí teda. No, to je, myslím, nevím, proč o tom ty modelky vlastně nemluví, je to škoda, protože všechny ty holky takhle začínaly. Ty blá. A do toho se ti vlastně hrozně stejská, nebo mě se hrozně stejskalo, protože mi přece jenom bylo těch 13 a vlastně jako jsem chtěla být v tom Miláně, ale do toho jsem taky chtěla být trošku doma. A tak to ti na druhou stranu hrozně jako kdyby zocelí, ne? Že prostě si musíš nějak poradit, že jako nemůžeš teďka zavolat mámě a říkaj, Veričo, mohla bys dorazit, protože no. Já jsem teďka tady někde na předměstí jo, myslím, že to je Milán ještě. No. Musíš. No a počkej, a ty jsi říkala, že máma tě jako vylifrovala s tím kufříčkem, že ta takový obavy neměla, takže tě ho hodila do vody a řekla, a Gátko, no, plavej. Protože já jsem se hlásila, já jsem vůbec modelingem jsem začala, že si budu hrát s tou gumičkou. Já nevím, ale úplně, no. Já jsem začala s modelingem, protože jsem se hlásila na česko-italský gimpl, 6-letý. A tady na státních Bohnicích a po těch testech máma nějaký hlas natáčení, tak jsem přišla zeptat, kolikátá jsem skončila. A paní ředitelka, paní Žilková, pojďte dál, tak se podíváme. A jela ten seznam, prvních 10, druhých 10. Ředitelka říkala, no tak tady není Agáta, tady není vaše dcera, tak se podíváme po čáru, to nějak uděláme. Tak po čáru 10, 20. A máma tak po chvilce říkala, přinás, a kdo je poslední? A ta ředitelka, no nějaká Hanichová. A máma. To je moje dcera. Takže, protože mi nevyšlo tohle, máma říká, ty nejsi moc chytrá, tak jej do Milána. Takže proto jako mě poslala do Milána, no. A pak jsem ten italský gimpl udělala, ale soukromý. Pohoda, víte co, já si ho zaplatím. Já jsem se zaplatila, no. A ten státní se mi, já jsem byla nervózní z těch zkoušek, ale... Dej sem tam, když už jsi na takovýhle štaci a teda nakonec se teda zadaří a člověk se trošku chytne, dej se tam vydělat jako dobrý peníze na tu dobu, nebo to jsou fakt jako, že buď ráda, že máš prestižní job? Buď ráda, že ty diety, které oni ti dávají, protože nám dávali, to ještě byly liry asi, tak nám dávali prostě na týden. Jako tenkrát v 85. roce byly ještě liry. Brzej hradičák. Takže nám dávali prostě nějaký kapesní jídlo a na to kapesní jídlo ty jsi musel vydělat. Takže cokoliv si tam pak měl za job, tak prvně se ti strhla jízdenka na autobus, ubytování, kapesní a pak to, co ti zbylo. Řidič, co má kabriolet a ano, kupuje kafe. 20% agentura v Miláně, 20% agentura česká a tobě, jestli zbylo, nevím, 100 lir, tak jsi mohla koupit tričko. Nevydělala jsem si tam nikdy moc. To až když si dostaneš jako... Jasně do toho vysokého modelingu, tak tam se vyděláš. Ale v tomhle, co chodíš s baťuškem po castingách, tak ne. Sponzorem EasyCastu je Velo.